Přátelé, vás tomu dalšího videa, tentokrát tady máme video z hry Hello Neighbor. Tuhle hru už mám staženou asi od dubna. Ano, slyšeli to mě dobře, od dubna. A jelikož já jsem se rozhodl, že dneska natočím další video. Tentokrát tady máme, já jsem tuhle hru sice už dohrál, ale vím, že se dá hrát prostě, když takhle se dá hrát každá hra, ale já si myslím, že by vás to mohlo bavit, tak jsem si řekl, že to natočím. Tak já to nebudu zdržovat a jdeme na to, takže dáme space. Tady vidíte tuhle cutscénu. Ta hudba je docela pěkná, ale zároveň mě štve. Nemělo by to moc vidět, jak já budu mačkat ty tlačítka, ale to je jedno. Já se kouknu, jestli to dá na té kameře vidět, ne, vypadá, že ne. Máme dát Ečko, abychom vystoupili. Jak to vypadá v tom autě? Můžu to přeskočit? Vypadá to, že ne. Občas se tady stane i bug, že on mě chytí ten soused. Jo, a tady ještě se zapomínám tuhle hru okomentovat. Tahle hra je o to, no tím to nejdí, to tak nejdí, ale jak tady prostě je soused a vy máte cíl, co bude ve sklepě. Tady zatím vím, co dělat. Počkej, já teď jsem úplně zapomněla, co mám dělat. Jo, mám vzít tady má být někde shooter, ne? Jo, tady už se objevil. Jo, a tamhle je vrána. Hej, vráno! Ty jedna blbá vrano. Já volám klíč. Moc ti děkuju. Teď máme klíček. Ježišmarja. Mě teďka se celkem štvu, ale nedej se přeskočit, tak co se dá dělat? Tak, jdeme je. Hop, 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 hop. Hop, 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 hop. Zmáčkáme Ečko. Já jsem zmáčkal, že se můžu podívat klíčovou dírkou. Jo, teďka máme za úkol, já jsem vyhodil páčidlo, si vzít věci, vezmu si tady ty krabice. Vezmu si třeba tu popelnici, když nevím, kdo by se tam nosil popelnici, ale vezmu si ji tak. Ten zvuk, sakra. A to tady možná ty cutscény trošku prostříhám, protože nechci, abyste tady byli půl roku. Víte, jak můžete vidět, tak tady to je ten soused. Jo, tady zamíká tady nějaký vchod. Prostě tak někdy objevili v tom, na těch jeho kalhotech ty klíče. Já se jim ještě podívám. Jo, mělo by to být. Mělo by to natáčet. Pije mlíko. Ta pánvička se nějak bugla. To prostě vyskočila do vzduchu. Já teď jsou klávesnicí. Možná jsem trošku pohnul kameru. Ale to je jedno. Co to bylo? To byl nějaký, jak se jmenuje, Shadowman, to je nějaký to je ten člověk, který nás pronásleduje celou jednu hru. Mám ještě staženou Alpha 4 a plnou verzi a pokud tady bude hodně lajků, možná tady natočím ještě pokračování. A natočím i tu Alpha 4 i plnou verzi. Jo. Tady tu cutscénu vám trošku prostříhám. Tak. Tady můžete vidět, jak ten soused prostě zavírá sklep. Jo, tady bude, spadne tohle a on se to všimne. To bylo docela divný. Chvat se? Řekni mi, kdo by tady byl, řekni mi, proč bych tady měl být, sakra mi řekni. Řekni mi, kdo by tady byl. Akorát tak obrázk spadl a se tam špatně zabořil hřebík. A další scéna. Ta hudba, když začne hrát ta hudba, tak to znamená jako, že zabugl skrz skříň. To znamená, že prostě, co to znamená, že ten soused vás vidí a honí vás. Má tady hodně velkou rychlost. A ještě chci říct, nemám staženou Alpha 3 a Alpha
Prostě další alfy. Ježiš. No jo, tady ten týpek po mě chodil, on je rychlejší než já určitě. Víte? A můžu zazvonit? Prankol? Dáme mu prankol? Já mám nápad, on měl klíč na těch kalhotech. Teď jsem se docela lekl. Díky. Já se nechám chytit jen tak. Samozřejmě tady máme i svůj dům. Tady mám místnost, kde nic není. Tady mám koupelnu, že jo? Jasně. Můžu pustit vanu, protože tady je záchod. Ten vnitřek vypadá za zajímavě. Tady mám umyvadlo. Můžu ho pustit? Ne. Hele, já můžu zavolat, hele. Mám takhle divně ruku. Každopádně tady mám patro, kde se nedá jít, ale přesto se můžu aspoň nějak probugnout, ale nic tam nejde vidět. Doufám, že to jde vidět na té kameře, a to když tak zkontroluju. Tak si můžu rozbíjet okno. Vím, že tady je jeden bůh. Že zmáčknu CTRL a pak CTRL a Shift v jednom a pak prostě a stoupne se na popelnici, tak prostě se to stane úplně takhle zajímavě. Tady zavřu, počkej. Zavřu si tady, zavřu si kde jinde než tady a tady a tady. Budeme otevřít tam, kde to je. Ten týpek se otevřel, rozbil okno. No tak, dělej, skáču sem. Dobrý den. Nic nezmůžeš, no. To je blbý, no. Ach jo. On tam není? Tady není? Můžu si vzít páčidlo. Páčidlo je na střeše, ale vezmu si ho tady, abych... Ale, že je to lehčí, já nechci dlouhou dobu tady bojovat o páčidlo. On je na záchodě. Vypadni pryč, kamo. Tak. Dělej. Musím mě to navšimnout. Já se nechám chytit, jen tak. Co jsi viděl, kámo? Já ho slyším. Se chytil do vlastní pasti. Páčidla, ještě potřebujeme keycard. Neviděl! Nic neviděl! To se ti jenom zdá, to, co jsi viděl. Co jsi slyšel? Vím, že tady má pilulky na spaní, které má v té koupelně. Jo, teď jsem slyšel, jak otevřel dveře. Tady je. Doufám, že ho vidíte na té kameře. No, on se to bude rozcvičovat, mám čas. Už jsem takhle nízko, takže... Tady má ty prášky na spaní. Do mlíka. Ale. Tohle, vezmu tohle. A tohle? Dobrý, já si jsem to vzít. Mám nápad? Kde se schováme? Já se zajdu takhle. Já jsem takhle divně nízký, nevím proč. Ale prostě to tak je, ale to je jedno. Prostě jsem takhle nízký, já nevím, proč se to stalo, nějak se to prostě stalo, ale to je jedno. Dále, co my potřebujeme, je jít sem. Se rovnou rozbil okno. A to může i obráčit souseda, když ho střelím. Já se bojím, že on sem přijde.
Já jsem mu nakazal, on se musí napít tím mlíkem. Máme hru dohranou. Máme hru téměř dohranou. Tady má jen nějaký věci, tady má třeba to nějakého medvídka, pak tady má dětskou postýlku, já ji jen tak vyhodím. Já jsem to dohrál, já jsem měl jít do těch dveří a až pak to budu mít dohraný. Dobře lidi, nechci to video mít takhle krátký. Pojďme, já ještě vám ukážu nějaký pranky, jak dělám pranky na souseda. A doufám, že se vám to bude líbit. Tak jo lidi, jsem tady. Ježiš, to znělo docela divně. Ježiš, on tam byl! Co jsi tam dělal, kámo? Že mě neviděl? Neviděl? Tady nikdo není. Kdo tady je, mi řekni. Akorát tak nikdo. Jak ho vyprankujem, tyjo. Tak se schováme. On nejde. Zůj trošku víckrát. Hej. To jsi jak chrní. Dobrý den. Já mu zapl televiz. Dobré, vadí. Jo, reagoval kdybych úplně stejně, kdyby po mně někdo hodil televizi. Prosím. Ach jo. Pranky? Prank? Pranku? Kdo tady je, mi řekni. Kdo tady je? Ach jo, to se mi nepovedlo. Skoro se sem. Tady nikdo není. Tady to... Kdo udělal? Tady nikdo není. Nikdo tady není. Ach jo. Já se jenom dělám ten buk s popelnicí. Já jsem přesně do... Jo. Já slyším, jako otevřel dveře a on teďka vyjde těmi dveřmi teď. Prosím, že mě neuvidíš. Co tady je? Zapni sekačku, já jsem jen zapl sekačku. Co je na to divnýho? Ne. Běž gloktat mlíko, Radí. Radí, běž gloktat to mlíko. Ježiš, já jsem zhodil tu kameru, pardon. Pardon, to si nikdo nevšiml. Takže doufám, že jde všechno vidět. Jo, jde všechno. Prášky na spaní. On s sebou vzal to mlíko. Kde máš to mlíko? Tady to mlíko nemáš? Kde máš to mlíko? Jak to, že ho tady nemáš? Kde máš to mlíko, mi řekni. Já chci, aby ho vygloktal. Pardon, sorry, že jsem to udělal. Ne. Já po tobě hodím ty prášky. A sakra, tohle se mi moc. Neviděl.
Tak. Hopsík. Ne! Já jen hledal ty prášky. Kde máš ty prášky? Tady jsou. Ten týpeček je kde? Je. To se mi moc nelíbíš, kámo. Nebude vadit, že si vezmu od tebe ten klíč? Díky. Jak to, že tady nemáš to mlíko? Kde máš to mlíko? Kde gluktáš to mlíko, mi řekni, však ho mám mít tam. A to mlíko mám mít tam, hej. O, teď pije, ho slyší. O, tam byl zrovna. Jsem... Dobrý. Tady bum... Kde máš to mlíko? Ano, máš ho tady? Jo, tady ho máš. Dal jsem to tam. Ha, to si moc nepovedlo. No, co se nepovedlo mně? Počkej, bude to fungovat takhle? Moc ne teda, takže... On spí. Počkej, já mám nápad. Já mám ten klíč tady. Tam nahoře vím, že jsou ohňostroje. Pojďme se dostat co nejrychleji nahoru. Dokud on spí. A zkusíme ho odpálit hned u něj. Jsem zvědavý, co se stane, jak na to bude reagovat. Tak. Odejdeme. Ne, já jsem ho vzbudil. Jak je to možný? Co jsi tam dělal? OK, tak se jsem tam nepočítal. Neviděl. Hluchej. Ty mohl by mě, protože hluchý tak až moc. Já budu si brát tu pistol, ta není potřeba. Počkej. Já budu vlastně já jsem mohla hodit, ale já si vezmu ten klíč ještě jednou, protože abych se dostal do vrchního patra, potřebuju rozbít okno. A nebo mám projít tajnou chodbou, ale já ji neumím projít, takže to udělám takhle. No tak, běž sem. Tak, tady je magnet gun, který můžeme přitahovat věci takhle. A tady jsou ty ohňostroje. Vezmeme ty ohňostroje. Já jsem ho rovnou zapálil. Ještě tady ten zapálím. Tyjo, tady to hoří. Nevadí, to asi nikdo nevšimne. Maximálně tak tahle ta manekína. Ta vráno. Nech toho. Víš ty co? Zbojím vráno. No takhle jsem se jí asi nezbavil, co? Takže... každopádně lidi... Já chci, abys spal, hej. Budeš spát? Já chci, aby si šel spát. Ježiš! Jsi tady! Zdar, dobrý den. Yes. Tady nejsem. On tam má tu kameru. Lopá kamera. Až moc. OK. Hej.
Hej. No tak. Nic mu to neudělala, ach jo. On se chytl opastí. Dobrý den. Ahoj. No tak, běž, utíkej. Jak jsi mě viděl? Řekni mi, jak jsi mě viděl, ty špeku. Zapal jsem o televizi, ale nepadlo se to znovu, ach jo. Ne? Tady nikdo není. Prank. Prank? Tak s tou jsem moc nepočítal. Dobrý den, typečku. Já to nestíchám. Ne? Tak jo. Nejsem, já nejsem. Tam to hoří nahoře. To hoří. Ach jo. No, jak jsi mě viděl? Ty špeku. Kdo tady je, mi řekni. Ty. Schvál se sem? Určitě. Aspoň tohle. On je tady najde asi, co? Já tu nejsem. Zavři. Naschledanou a odcházím. Uteču ti? Já ho můžu mračit souseda tím, že prostě tady ho po něm hodím. No já, nemůžeš mě chytit, co? Ale teď mě zase chytit může. Každopádně lidi, tady to ukončím. Doufám, že se vám video líbilo, protože pokud ano, nezapomeňte dát like, odběr a zvoneček a čus.